Zaobojkovaný muži. Ano. Jak se cítíš před stormem? Cítím se... Cítím se. A jak to bude po stormu? To se nebudu. Nebudeš? Nebudu. Vymažeš z povrchu zemského se? Jo, já se anihiluju a zmizím z povrchu zemského. Cením. Cítil jsem se naprosto nádherně. Nová kéra. Jo. Ale už si to moc nepamatuju. A vytvaný hlas, ten si taky pamatuju. Jak se cítíš před stormou? Pohodě, těším se, vole, kurva! Dneska Dobře. zakalíme do píči! Dobře, a jak to bude vypadat po sodomě? Budu v pohodě, určitě! No to chci vidět, vole. Jak se cítíš po sodomě? V pohodě! Jsi ožrala? Nejsem. Já jsem úplně v pohodě. No to nevím. Před stormem. Paráda, Jak jsem plný očekávání. A po stormu budeš? No totálně na hovna, jako vždycky, vole. No tak dobré. Píčo, víš, jak se cítím? Vole, v hubě mám, jak kdybych celou noc někomu uzal prdel, píčo. Já teda mě bolí, břucha bol, píčo. Bolé hlav. Paráda, jakože, úžasný, vole. Cítíš, more? Už je na hovno. Před stormou, jak se cítíš? Ale já jsem pivec. A jak se budeš cítit po sodomě? Piči. Buznek, kdo jste mi včera zavolal záchranku, vole. A teď jdu ze záchytky do píči, vole. 3000 do píči, vole. Co cítíš před stormem, pájo? Ty vole, fresh. A jak se učíte po stormu? Je to buzna mrdá, malý děti, já to vím, já je mrdám s ním. To je pravda. A po stormu budu v píči, ale bude mi krásně. A malí děti budou nějaký? Samozřejmě. No, tak po sodomě jsem se nesundal, takže teď jdu editovat to video z té sodomy. Protože z nějakého důvodu to dělám vždycky já. Nevím. Stormem, jak vypadáš, jak se cítíš? Já se cítím hrozně na píču a po stormu se budu cítit ještě trošku na píču, ale budu ožrala. Teď bude dobře? Třeba jo. Musím to natočit ještě. A vy jste spojený, tak to udělám do jednoho. Čokoliv se cítíš před stormem. Už jsem preventivně připoután. Cením. Ještě není ani po stormu, jedeme domů, jdeme na píču, kámo. Mám zajebaný foťák, kurva. Pokračuj. Hrozně na Velice fajn se cítím akorát jsem unavený jak píča, protože fakt 27 hodin bez spánku je to takem už pro mě hodně. Ty vole, nic ty vole mi není, prakticky jen jsem unavený. Jak to je před stormem? Jak se cítíš? Nejlíp se cítím. A jak budeš po stormu? Nebudu. Umřeš? Hodinu otravuji. Souhlas? Jak se cítíš? Cítím se fascinujícně, vyhrála jsem život, mám grunze a Hades. A moje kozy jsou dneska hlavní hvězdou večera. Řezník a desát? Ne, moje koze. To Správně. o něčem vypovídá to, že celý Dej. záběr je na moje koze. Dej. A já tam jako... Dej. Dobře. Krásný. Děkuju. Před stormem, vole. Ale proč to... Kolik to vypiješ? Nic. Proč? A co máme teď dělat? nemůžu Ty se pít. čokolátíkám, já budu v půlce jakože čokle? Čokle? Ty vole, byl to banger, sice jsem nechlastal a nic, ale 30 hodin bez spánku celkem hituje do píči. Pojď, Míro, před stormem. Jak se cítíš? Jak svině vlády, jak debil. Kolik to vypiješ? Dva panáky? Maximálně. Jenom? Ne, víc. Nevím, 20. no, tak jo, 20. Tak jo. Jak se... Ty už taky jdeš teda? Se jdeš s rančou, ne? Jak se cítíš po sodomě? Ty vole, fucking fresh. Ještě to musím vrátit, vole. Před stormem. Kolik toho vypiješ? Vůbec nic. Dobře. Bohužel. Jak se cítíš po sodomě? Úplně fresh cut, fresh beat, v ruce mám fresh beer. Což debil. Au, jak se cítíte před stormem? Co je ty brčko, vole? Cože? Teďka mi to na oči! A po stormu jak? Technicky. Jak se cítíš po sodomě, Oldo? No, co je, vole? Jak se cítíš po sodomě? Na litě, v zulině, vypečeně, uvařeně, já jsem kámo z papiňáku, vole.